Успех! Едем, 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 едем! Ježiš, mi to taky nejede! Vrať to naspátek, Lucy, vrať to naspátek, ten převod. Tak. Ježiš, to mě bolí, to cvakání úplně. No vrať si to naspátek, ať to nehrká. Ahoj! Ahoj! Předjíždím zleva, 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 zleva. Tak jsem po kraje? Jdeš po prostředku jinak, no. Jsi krásný, když jdeš po prostředku.